nemohl spát, když nemohl spát, myslím na smrt. Vzpomínáte si? Jak je mu? Myslím, že je to s ním zlé. Je mrtvý. Ano. Sestro. Je to váš přítel z rodiny? Známý. Čtvrtý muž. Já jsem mu to říkal, ale on mě nechtěl věřit. Doktore. Teď už to máš, já jsem tě varoval. Podívejte se, tady něco hmatám, je to zvětšené. Ona to zase dokázala. Zase, čtvrtý muž. Ano, ano, ona je jako pavouk. Pavouk nejdřív střádá síť a potom všechno sežere. Musíte se prospat, ona je čarodějnice, doktore. Ona mě vlákala do své sítě s tou fotkou. O kom to mluvíte? No, o Kristýně Harslágové. Cože? Kristýna Harslágová? Ona je čarodějnice, všechno to do sebe zapadá. Ano, doktore, dokonce má necitlivé místo na zádech jako čarodějnice ve středověku. Jistě, jasně, ano, jste teď rozrušený. Ona je všechny zabila, všechny svoje muže. Pane Réve, neplivejte takové nadávky na takovou ženu. To se může stát, to, co se vám stalo, ale všechno má svoje meze. Ona si toho taky hodně vytrpěla. Doktore, sečtěte si jedna a jedna, to je vždycky dva. Dobře, když to tak chcete, já vám řeknu, jak se na to dívám jako lékař.